Milé děti, v dnešním díle se podívá Pepina se svojí rodinou na mikulášskou besídku. Dnes budou vařené bramburky. Za chvilku to bude hotové. Můžete se posadit ke stolu, hned vám to donesu. Děti, chutnají vám bramburky? Ano, maminko, jsou moc dobré. Můžu si přidat ještě? Ano, Tomíku, to mám radost. A Pepi, můžu ti také přidat? Mami, tak mi trošku přidej. Je také chutnají, ale mám plné bříško, tak jenom trošku mi přidej. Maminko, také bych si přidal. Taky přidáme i tatínkovi. Děkuji. To mám radost, že vám tak chutná. Maminko, děti, co nás zítra čeká? No přeci mikulášská besídka, tatínku. Je, to už je zítra, tati. Ano, Tome, už jste se dočkali. Zítra nás čeká mikulášská besídka. Že ano, maminko? Ano, tatínku, tak se díky na zítřek musíte pěkně vyspat. Tak jo, Pepino, pojď, půjdeme spát. Tomiku, ještě se musíme umýt a vyčistit zoubky. Já vím, tak pojď, jdeme na to. Tak jdeme. Pepino, já se na zítřek moc těším. Já také, Tomiku, ale už spí. Já asi neusnu, já když se na něco těším, tak pak nemůžu usnout. Tak víš co, Tomiku, tak počítej ovečky, to pomáhá. Opravdu? Mě to také pomáhá. Tak počítej a spí, já už spím. Dobrou noc. Dobrou, Pepino. Tak já to taky zkusím. 1, 2, 3, 4, 5. Děti, už je ráno, vstávejte. Vstávejte, děti, už je ráno. Vstávejte. No, už je ráno, maminko. Tak to já vstávám. Jo, mně se něco hezkého zdálo, Pepino. A co to, Miku? Jak jsem byl na mikulášské besíce a dostal jsem hodně dárečků. No třeba je to, Miku, dnes opravdu dostaneš. No to doufám, že jo. Už se moc těším. Tak se, děti, umýte, přistrojte a přijďte dolů na snídani. Ano, maminko. Tak pojď, Pepino, rychle, ať můžeme jít. Jasně, Tomiku, jdeme. Ještě počkejte, musím zamknout dvířka, aby nám sem někdo nevlezl, nějaký zloděj. Ano, tatínku, počkáme, ale pospěš si, já už se nemůžu dočkat. Už to mám, můžeme jít. Mami, běž, já už se těším. Tak pojď, Pepi. Děti, už jsme tady, jdu dovnitř. Tatínku, já už se těším. A taky se trošku bojím. Je, tady je hodně dětiček. A děti, já už vidím čerta, Mikuláše a Anděla. Tati, já už je také vidím. Pepino, pojď se rychle podívat. Je tu čert a má vidle. Tomiku, kolik tam je těch čertů? Pepino, podívej. Vidím, Tomiku. Je, tady je dětí. Je, a ten stromeček, jak mají hezky ozdobený. Je, tady to je hezké. Děti, pojďte si sednout. Jsou tu akorát 4 místa. Pepino, podívej na ty krásné dárečky. No koukám, Tomiku, jeden je hezčí než druhý. A myslíš, že to dává Mikuláš, nebo si můžeš vybrat? No to nevím, podívej, tady nějaká holčička zrovna zpívá. Mikuláš, přišel s čertem na guláš. Byla to pěkná písnička, holčičko, potěšila si mě. Můžeš si tady vybrat jednu věc podle svého výběru. Děkuju. Pepino, podívej. Holčička si vybrala velký bonbon. Tak to si, Tomiku, asi taky budeme moct něco vybrat. Já bych chtěl to velké lízátko. No, to je pěkný, na to taky koukám. No, tak jsem zvědala, co tam bude. Zuzko, co ty máš připravenýho? Budu hrát na kytaru. Zuzko, už se moc těšíme, až nám zahraješ. Pepino, podívej, bude kamarád ze školky. A jo, a co ten bude mít připravenýho, to jsem zvědavá.
Tak chlapečku, něco nám zaspívej. Skákal pes přes les, se zelenou louku, se za ní vící ves, byl na to kopouku. Pěkné to bylo, chlapečku, ale ještě trošku potrénuj, ať je to příští rok ještě hezčí, ano? Ano. Tak si také vyber něco z naší hromádky nárečku. Děkuju. Pepino, podívej, ten dáreček je větší než ten chlapeček. To jo, že to i unese, se divím. Já teďka půjdeš ty, Zuzko. Držte mi pěsti. Taky držíme pěsti, Zuzko. Tak, holčičko, vidím, že máš kytaru, tak nám něco pěkného zahraj. Pěkné to bylo, také ještě potrénuj, aby to příští rok bylo ještě lepší. A vyber si z naší hromádky něco. Ano, potrénuju, příště to bude lepší. Budeme rádi. Je, Zuzka si vzala lízátko, to jsem chtěl já. No Tomiku, tak to nevím, co si vezme my. Třeba tam bude ještě jedno. Zuzko, ty máš pěkně lízátko, ale měl jsi to hezký. Nám se to líbilo. Je, Tomiku, a teď půjdeš na řadu ty? Ne, Pepino, teď jdi ty. Já půjdu po tobě. Je, tak jo, tak jdu já. Je. Dobrý den, dobrý večer. Já vám řeknu básničku. Tak, holčičko, můžeš začít. Mikuláš ztratil plášť, Mikuláška sukni, hledali, nenašli, byli z toho smutní. No, bylo to trošku krátké, ale můžeš si vybrat také něco z naší hromádky. Děkuju vám. Tomiku, vzala jsem si bonbon, běž ty. Já se bojím, Pepino. Neboj, jsou hodný. Dobrý den. Dobrý den, chlapečku. Chlapečku, a byli jsi celý rok hodný? Ano, ano, prosím, byl jsem celý rok hodný. Tak nám tedy ukaž, co umíš. Já umím dobře skákat, koukejte. Hop. A hop. A ještě umím hop. A ještě hop. Tak jsme ještě neviděli takový malý chlapeček a skáče nahoru i dolů. To teda opravdu ne, to jsem ještě nikde neviděl na žádný besídce. Tak si můžu také vybrat něco z hromádky vaší. Vyber si, co chceš. Autičko. Tak děkuju. Prosím. Tomiku, to máš pěkný auto, toho jsem si ani nevšimla. No, já jsem si ho všiml. Až když jsem tam skákal nahoru a dolů, jsem uviděl, že tam je to krásné červené autíčko, formulka. Máš ji pěknou. Tomiku, dobře jsi vybral. Měli jste to děti pěkné. Ano, Tomiku, tobě, Pepino, se to povedlo. Tak děti, a teď tady nějaké zdárky zbyly, tak bude volná zábava a ještě nějaké soutěže. Tak hezký večer. Milé děti, znáte někdo nějakou písničku z pohádky? Umíte ji zahrát? Tomiku, to já neumím, to je škoda. Já také ne, Pepino. Prosím, já to zkusím. Ano, holčičko, a jak pak se jmenuješ? Já jsem Tereska a bude to písnička z pohádky Princezna Zemlejna. Pepino, tu mám moc rád pohádku. Tak ti držíme pěsti, ať se ti to hezky podaří. Kuh.
Pěkná holčička, maminko. To ano, tatínku. Můžeš si vybrat tady z dárků, které zbyly. Já si vemu tyto pastelky, ráda i maluju. Tak nakreslím nějaké obrázky. Děkuju. Domiku. To byla hezká písnička, já bych chtěla umět taky takhle hrát. Já budu trénovat a příští rok tady zahraju já něco. Tak jo, Pepino, a třeba za to také dostaneš pastelky. No, a ne, mě Tomíku budeš dělat doprovod, taky se něco naučíš, jsi šikovný. Já umím dobře skákat, nahoru i dolů. No tak, oni budou chtít určitě zahrát na nějaký hudební nástroj. To nás Zuzka naučí něco. Jo, Zuzi? Ano. Děti, a teď uklidíme židličky a bude tady prostor k tancování. Mami, tati, tady je to tak pěkné. Já jsem ráda, že jsme přišli. Já také. Je to tady parádní. A těch dárečků. Jo, to je pěkné. A mami, za chvíli už bude i Ježíšek. Protože když je Mikuláš, tak za pár dní už přijde Ježíšek. To utíká. No, Pepi, tak musíš být hodná, ty Tomiku taky, aby vám Ježíšek něco nadělil. Tak, milé děti, přijímám hezkou zábavu a jdeme si zatancovat mezi vás. Čerte, čerte, pojď také tancovat. Blablablablablablablabla, už jdu, mezi vás. Já se bojím, on tady je čert, boj Pepi. Tati, podívej na čerta, jaké má velké vidle. Jak se dneska nemusíme bát. Dneska má čert dobrou náladu. Blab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 lla. Tomiku, Tomiku, nechci si zatancovat s Mikulášem nebo s Andělem. No a nevím, Pepino, já si radši zatancuju se Zuzkou nebo s tebou. Tak jo, Tomiku, tak pojď tancovat se mnou. Já bych sem s čertem taky netancovala. Zuzko, je to paráda tady. Jo. Moc se mi tu líbí. Jo, je to fajn dobrý. Maminko, za chvilku už půjdeme domů. Ano, tatínku, jsem ráda, že se tu dětem líbilo, že mají radost. Ano, mně se tu dnes líbilo. Už se těším za rok. A vy, děti, mějte krásný adventní čas a hlavně buďte hodné. Naschledanou. Naschledanou.